Jo, trpěl jsem z deprese skoro celý život, fetoval jsem na perník, na heroin a pak seš jako prostě obklopen tou černí látku nebo prostě Inspirativní lidé s Patrikem Burianem. Scott van Wagenen. Ahoj, Scotte. Čau. Ahoj. Já tě vítám tady v natáčení podcastu Inspirativní lidé s Patrikem Burianem. Ty seš Američan, žijící v České republice, zakladatel oblíbených restaurací Black Dog, kantýna zaměřených na burgery a mexickou kuchyni. A nově seš vegetarián a zakladatel restaurace Verdura, Verdura v Plzni. Já tě tady vítám. Děkuju. A já jsem se tě sem pozval, protože já jsem jeden z tvých prvních vlastně podporovatelů, aniž bys to věděl, a strávníků u tebe. Aha. Už tenkrát, když jsi začínal v Berouně, v takovém stánku na cestě na vlakový nádraží, to byl stánek Bývalá trafika. Prostě taková dřevěná bouda. Jo, to bylo, ten měl... No oni tam dělali pak párky, nějaký klobásy, pivo. Seděli tam takový bezděláci vždycky, to prostě na pivko, taková ta poslední štace. Jo. A předtím to byla ještě trafika. Taková bouda o velikosti trafiky. Jo. A oni byli slavní pro jejich burgery, protože měli jako 8 druh omáček nebo něco. A to bylo ten prostě... Vrchol gastronomie v Berouně, 8 omáček. Prostě. Normálně houska jako spíš kajzerkou a nějaký šlehaní tajemný maso, nevíš, co sekaná. To je. Jo, jako sekaná, to. Ale nebyl ani sekaná, to bylo ty plátky... To je bylo jako směs z makra. Kuřecí, vepřový, nevím. A, no. A 8 druhů máček. Jo. Samurai burger, byl tam top. Samurai, no. To bylo ono. No, a to jste potom vy převzali teda. Jo, jsem investoval tam 250 tisíc. No, jsme koupili to. Koupil jsem pár jako vybavení do kuchyně z bazaru. A prostě jsme otevřeli. Jsme otevřeli v únoru, nejhorší doba, nebyla ani noha. Lidi nás koukali, protože jsme dělali normálně burgery, vařil jsem to medium, ty lidi koukali na to, je to růžový, to není hotový, vrátili to, říkali burger za 80, nebo v to dobu, nevím, to bylo 65 nebo něco, já myslím, že drahý. Já myslím, že vy jste měli výš ty ceny, vy jste měli burrito okolo 160. Jo, a... ten burrito byl víc, ale to bylo jako velké jídlo, no. Ale ten burger byl jako pod stovkama, to bylo jako kolem 80. Nebo no tohle bylo ještě před takovou tou revolucí, kdy bylo EET, restaurace byly relativně levný, prostě na tom maloměstě každý koukal prostě na cenu a vy jste tam přišli, otevřeli jste prostě tenhle ten stánek, bývala i prostě nějaký bistro, nebo jak bych to pojmenoval. A začali jste tam nabízet prostě kvalitní věci za vyšší ceny. Jako burrito za 160 korun, si pamatuju, že na Beroun byl drahý, hodně drahý. Byl. A měli jsme pár, jako začali tam chodit lidi a měli jsme nějaký milovníky, ale to nebylo vůbec jako dost, aby jsme tam... To jsem byl já. jeden z nich jsem byl já. A pak... Potom jsme dostali nabídku na tu menší prostor, kam jsme stěhovali potom. To bylo potom, ale ještě mi řekni k tomu stánku. Prostě to byl takový ten první, prostě tvoje. Jak to probíhalo, jak jsi se cítil? Prostě co? Jako cítil jsem, jako jsem na správně cestu, ale na druhou stranu byl to hodně tlak, protože měl jsem dcera tentokrát jako narodila. A barák. A měli kolik jsme, ti bylo let? Ani jednou. Jako byla, já? Kolik tobě bylo let? No? Bylo mě 37. Takže v 37 jsi to zakládal. No. A jako takhle najednou změním kariéru, riskuju, máme hypotéku, máme malá doma a byl to hrozně moc tlak. Ale na druhou stranu jako cítil jsem, jako jsem na správně cestu, že když jako vařím, je to pro mě nějaký
spíš utek nebo... relax? Relax. I dodnes. Mm-hmm. Jako když vařím, já pustím hudbu a prostě mám svůj svět a já jsem tam jako v kontrolu. Jako to mám takhle jako dobrý pocit, protože když já čtu taky noviny a koukám, jak, co se děje a potřebuju nějaký oáze nebo prostě escape. Dobře, a pak vám to vydělávalo, jo? Vy jste tam byli asi rok, že jo? V tý, byli stánku, jsme, max byli dva. Jsme tam rok. Rok, max. Rok, rok. To bylo rok. Max, rok. A vydělávali jste? Ne. Nevydělávali jste, jo? Vy jste jako, nevydělávali v tom jako stánku. Byli to nahoru dolů. Aha. Bylo to jako, měli jsme jeden dobrý den a pak jako nic a bylo to těžký plánovat. Jsme skoro zkrachovali jako, nevím, 10krát, 8krát. Jako. Ale vždycky jsme byli jako na hranice a pak začal přijít nový lidi, nebo někoho o nás psal, nebo něco, pak víc lidí to zkoušeli, víc lidí vrátili, pak jako začali jsme mít nějaký momentum. Začali jste to budovat. No. Mm-hmm. A pak jako viděli jsme rychlý, že to nestíháme, jako neměli jsme ani skladovací prostor dost tam, jako prostor na vyrábění a tohle. Takže říkali jsme, no, budeme muset stěhovat. A i když jste nevydělávali, jo, tak jste se chtěli stěhovat do větší. Jako vydělávali jsme, ale viděli jsme to potenciál. Mm-hmm. A vydělávali jako jsme půjčili jsme peníze od kamarád, aby jsme mohli jako stěhovat. Mm-hmm. Jako neměli jsme ty finance sebe. Mm-hmm. Ale viděli jsme, že je to risk, ale mysleli jsme, že to bude fungovat, když měli jsme trošku větší kapacitu. A z toho stánku vy jste se přesunuli do prvních prostor, který jako byla restaurace, to byla restaurace 100 metrů od toho. To bylo štrudlárna před, no, no, no. Ale jako prostor, jako typický restaurace, aby si to posluchač dokázal představit, tak to už byla restaurace. Jako byl to spíš, nevím, spíš prodejnu, jako tam měli pult. Mm-hmm. Jo, byl kolourování jako restaurace, myslím, nebo mohli jsme to možná udělat něco. Ale pak jsme bourali všechno, dali jsme tam nový, jako jsme dělali všechny sami. No, jsme stavili bar, jsme dělali kachličky, jsme dělali podlahy, všechno. A no, to bylo kus práce. No. Takže jste si mákli prostě fyzicky, abyste ušetřili peníze, tak jste to dělali to sami. Děláme vždycky. To děláme vždycky. No. A to mě baví, jako taková práce mě baví. Takže nemám problém, ale potom samozřejmě tu časový horizont jako trošku rodina, volný čas, veď, to se jako spojit. Neexistoval. Tenkrát neexistoval. Tenkrát moc ne, no. Já makal jsem 6krát v týdnu od rána do večera a pak máš ten jeden den volno a jsi zničený, ležíš na kauč a prostě těžký něco dělat. A jsem zničil jako fyzická prostě stav, psychický, všechno. No. Tam vám to fungovalo jak v tom novém prostoru? Jak se to rozjíždělo, když jste otevřeli? Měli jste to připravené? Otevřeli, byl to trošku pomalejší na start, ale pak přišli Mladá fronta a o nás psali a jsme dělali ten pohovor všechno, ale neviděli jsme přesně, jako, kdy bude pustit. Jako. Mm-hmm. A jsem tam jedno sobota, máme normálně provoz, dobrý, a furt přijde lidi. A jsem jako, počkej, odkud jsou ty lidi? Jako, už máme fronta za dveřma a co? A nebyli jsme vůbec připraveni na to. Mm-hmm. A jsem zavřel jako v 15:00, protože už nebyl surovin. A to lidi byli na sraní, psali na Facebook, že jsme debilové, přišli z Prahy a tohle. A oni přijeli až z Prahy za jo, až z Prahy. To byla ta fráze, co jsme jako slyšeli furt, až z Prahy. A
tak to bylo dobré první lekce, co se týče jako podnikání, že musíš být připravený na úspěch. Mm-hmm. A nebyli jsme. Neměl jsem dostatek personál, neměli jsme dostatek suroviny, neměli jsme nic. A musel jsem dělat kompromisy, co byly prostě úplně proti mojí zásady, že šel jsem do makra a koupil jsem nějaký maso, aby jsme mohli, protože mleli jsme svoji maso, aby jsme měli maso na mletý, na do burgery a rychle jako dorázil jsem v tom fáze, že říkal jsem, jako tohle nechci udělat. Jako, když musím dělat takový kompromisy, to nechci. Mm-hmm. V čem to bylo, že najednou začali chodit ty lidi? V čem? Mm-hmm. Co se stalo? A přijíždět z Prahy za váma? No, z ničeho nic, prostě byla sobota a najednou za váma jako, přijela takový množství lidí? Tam jsou spoustu chalupáři, mm-hmm. jako v Berouně. No. A slyšeli, že máme nějaký burger nebo něco a to bylo na začátek ten burger boom, že ty burgery byly jako populární. Hype byl okolo toho. No. Hypeování a pak ty lidi přišli a byli, protože naše cíl nikdy nebyl jako být burgerárna. Mm-hmm. Chtěli jsme být malá gastrohospoda, kam jako jo, burger je na jídeláku, ale tam je další nějaký hezčí nebo kreativní jídlo. Ale přišli jenom na burgery. Mm-hmm. Jenom na burgery. Mm-hmm. A bylo to frustrace pro mě i pro ty ostatní kuchaři, které něco uměli a chtěli jsme dokázat, že umíme něco víc a ty lidi nezajímá. A prostě burger, burger, burger. Já jsem chodil, prosím tě, na hovězí adobe burrito. No. To bylo nejlepší. Vy jste ho pak zrušili dokonce pár let poté. Nevím. Když jsme stěhovali do... Do Prahy potom. Ne, do větší v Berouně, kde jsme tečka, ten typ sport. Jsme dělali ty burrita, ale stejně jako to bylo takový malá procent prodej. A tyhle ty postupy a ty suroviny a všechno jsou drahý na to. Mm-hmm. A když jako neprodáváš, to je... Se ti to pak nevyplatí. Mm-hmm. Hele, a tady v těch prostorech jste byli jak dlouho? V tom malý prostor, myslím, že to bylo... Dva roky? Dva roky, no. Dva roky, jo, bylo to dva roky. A vám se to teda rozjelo hnedka takhle ze začátku? Docela jo, jako spíš po 4-5 měsíců. A čím si to vysvětluješ, že vlastně v tom stánku to nefungovalo a najednou v tomhle prostoru, v prostoru restaurace to najednou začalo fungovat, takovýhle hype okolo toho? Kvůli média, no. Ta Mladá fronta, jo? Mladá fronta, byl tam potom Lidový noviny a psali o nás spoustu foodisty, blogeři a tyhle. Jak vás našli? Jenom jako šíření slova prostě? Mouse? Jo. Jak se to říká? Word of mouth. Word of mouth. Jo. No. A to bylo jako... To bylo, a dodnes je to moje filozof, ale dneska ten sociální síť je víc, jako, víc důležitý, víc silný. No a tam se taky může šířit to dobrý slovo, když tě někdo navštíví, kdo má sledující a řekne do storíčka, hele, tyjo, tady jsou prostě nejlepší burgery, že? Jo, ale stejně jako já soustředím na ten produkt, co je na talíř. Mm-hmm. Tohle je tvoje vizitka. Jo. A dneska, jak dělal jsem taky gastro consulting a spoustu lidí soustředili hodně na Insta a na focení, ale neměli nic jako v pozadí. Aha. Jako jsme dělali ty jídla, všechno, jsme vyfotili to a pak čekali, že bude nějaký handover do ty kuchaři a už to bude takhle. A jako neměli školený personál, neměli tohle, jako to všechno okolo, nesoustředili na to, ale mysleli jenom na ten promo. Mm-hmm. A samozřejmě tam nebyl úspěch. Lidi přijde, vidí nějaký foto a dostane hovno na talíř. Něco jiného. Nejsou spokojení. Že? Nepříjemný personál třeba. Jo. Mm.
Prostě už to pak nefunguje. Už to je taková ta tuctovka, prostě jo. Kam se nechceš vrátit. To, ty se najíš, je to celkem OK, jo. Ale nic prostě. Že, jo, přesně tak. A to zkazí, jako to je ten... Já beru pohostinnost jako fakt důležitý část společnosti. Pohostinnost. Pohostinnost to nazýváš, jo? Ono to je hezký český slovo. Ale je to pro mě fakt důležitý část společnost nebo život. Pohostinnost. Hmm. Takže prostě ta restaurace by měla být vřelá taková, vítat toho zákazníka. Že lidi tam cítí komfortní. Hostit ho. Ale to bylo kvůli v tom, když děláš nic než pracovat, ten svět prostě změnší. A ten uvědomost je skoro nic. To vidíš jenom práce, peníze, personál a nic okolo. A to zničil mě. Jako to, byl jsem 20 kilo jako víc než teďka. Měl jsem hrozně dieta, prostě jako fetoval jsem a byl to hrozný. Hrozný. Jak zničil manželství a všechno. A byly ty těžké doby. No. Jako na jednu stranu máš úspěch z podnikání, ale zbytek život je velký fail. Atraktivní místo pracovat. Jsme vytvořili hezký takový rodinný atmosféra s ty zaměstnanci a oni tam vydělávali hodně. Jako dýšky byly skvělý. A takže ty lidi, který většinou bude cestovat do Prahy na práce, přišli k nám, takže měli jsme lidi, kteří měli zkušenost a to nás pomohli prostě vytvořit jako něco na další level. No. Tohle pro mě je jedna z nejsložitějších věcí, když máš firmu nebo restauraci. Jak vytvoříš tu rodinnou a příjemnou atmosféru? Jako, já asi to začíná s respektem. Jako, musíte respektovat ty lidi, který tam pracuje pro tebe. A musíš platit včas, musíš držet slovo, to je nejdůležitější. Férovej, transparentní. Lidský, ale na druhou stranu musíš nastavit nějaký standard a ty očekávání musí být jasný, na co čekáš. Nemůžeš jako nechat lidi jako, nebo nemůžeš prostě spohlívat. Že lidi mají selský rozum nebo bude v tom jako vzít nějaký iniciativa jako sám sebe a tohle. Tyhle lidi jsou placení jako na tu práce. Možná tato práce není jako jejich cíl. Možná chtějí, nevím, být malíř nebo něco a tohle je jenom zastávka. To musíš to respektovat. Ale co žádám je, že když jako přijdeš do práce a potřebuješ jako 100% výkon od tebe, že nebudeš jako soustředit na tvoje jako side business nebo něco, a že to budem furt hledat nějaké vylepšení, no, jak můžeme vylepšovat. Ale hlavně jak bereš ty lidi, je taky důležitý, že ty charakteristiky, na co hledáš. Jo. Protože ono vůbec vytvářet ty systémy, ty standardy pro tu restauraci, různý procesy a návody a ještě k tomu různý dotazníky při náboru. A poslouchám, že ty jsi to dělal většinu z toho všechno sám nějakým způsobem. Jako, měli jsme manželka, jako ex-manželka, to dělala hodně. Hodně. Na tu administrativa. I měli jsme provozní, úplně super. Je tam dodnes. Láďa Nová. On byl, jako, bez ní určitě to neděláme. Protože já musím soustředit na vařený. To je na co, jako já jsem dobrý na to.
ale když jako to znáš, jako když musíš dělat různé věci a jiným prostě odbory a to znamená, neděláš ani jedno dobře. Všechno je prostě polovičnou nebo nikdy to není hotový správně. A jsme zjistili fakt rychlý, že prostě musíš umět delegovat, jo, úkolovat ty lidi a nechat lidi, kteří jsou dobrý na ty věci, dělat svůj věci. A dej prostě volný ruku a jenom jako hlídat výsledky. Ale nemůžeš jako micromanage všechno. To je recept na prostě blázenství. A to ne. Co se stalo s tím Black Dogem? Jako, Beroun furt funguje, to vím. Beroun furt funguje, no. A tam je šéf-kuchař, který byl můj zastupce prostě dlouhou. A on je hodně talentovaný a drží a je v pohodě. A není to ten parťák, co s tebou udělal ještě v tom stánku? Ne, to je... no, Luky ještě tam je. Vy jste tam byli dva takový pokérovaný fréři. Jo. A Luky ještě tam je. Ale Martin, který nastupoval brzy, jako když jsme byli malí, v tom malý, on je tam dodnes. I Kristýna, který byl se mnou v stánku, ona je hodně talentovaná kuchařka a ona dodnes tam je taky. Máme tam, nevím, skoro 6 zaměstnanci, který ty původní dodnes, takový. Je původní. Aha. V gastro. To je neuvěřitelně. Mají nějaký podíly? Jako, jo. Na té restauraci, jo. Jo. Provozní určitě. To je další věc. Jako, když budeš mít velká firma a když ty lidi cítí, jako jsou včetně ta firma, nebo mají nějaký podíly, nebo motivace, pro mě to funguje líp. Spoustu Češi jako nechtějí dodávat, nebo jako potkal jsem tolik podnikatele, který mluví o svojí zaměstnance jako, no, jsou čuráci, krádej a to. První otázka je jako, OK, ale proč bereš lidi, kteří krádejí? Nebo možná to je něco... Možná v tobě. Ten problém, jako jak říkají, ryba smrdí z hlavu. Že jo? A ten přístup, no, když jako chováš férovej a dobrý na ty zaměstnanci, neříkám, že nebude, jako, ale tady ty problémy jsou mín. Mm-hmm. Jakým způsobem jste řešili ty podíly? Dejme tomu obsluha. Tam v restaurace podle mě se dělí na obsluhu a na kuchyni. Obsluhy mají svůj díšky. Jo. No. A tam je velká motivace. Protože když jako dáváš dobrý servis a máme takový kšeft, ty číslech jako jede docela nahoru jednoduchý. Že jo? Jako každý směnu může odejít s trojkou nebo s čtyřkou. A pak máš jako svoji výplatu plus dýška, to může být jako 40 čistýho měsíčně pro nějaký čišník, to je docela, to je super, no. To je docela fajn. A pak v kuchyně máme jiný bonusový struktura, máme bonusy kvůli jako podle odpad, procent odpad. Aha, odpad toho jako masa a tak, jo? Jako těch odpad, surovin, aby byly hospodární. Jo, a jak to počítáte, nebo jak to funguje? To máš jako normálně pokladní systém, máš receptury vyložený v tom, v pokladní systém, děláš inventura, počítáš každý měsíc, nebo spíš každý 2 týdny. Takže ty víš, že třeba do toho burgeru jde 100 gramů hovězího, 20 gramů salátu, 30 Přesně. gramů rajčát. A teďka na konci měsíce sice spočte, že jste koupili 100 kg rajčát, ale vyfakturovaných máte jenom 60 třeba. Jo.
A když je tam nějaká velká delta, víš, že máš nějaký velký problém. Mm-hmm. To jsme buď zjistili. Někdo krade ty rajčata. Právě. A nebo nějak nehospodárně se s nima nakládá. Nebo dávají víc na burger. Mm-hmm. Jo, tak to porcování a měření je nejdůležitější věc jako v tom gastro. Mm-hmm. Je to, co musíš hlídat nejvíc. Ty nejdražší proteiny, samozřejmě nejdražší jako suroviny, ale v tom proces. A například jsme zjistili jednou, že jsme děláme ty steak fries, ty velký hranolky. A měli jsme porcovku, měli jsme jako mísu, co bylo na porcování. Jo, ale jeden může vážit 70 gramů. A měli jsme 200 gramů porce. Ale to bylo jenom přibližně. Jako v místě to bylo občas 200 pary. Nebo podle toho, jak se tam naskládá. Jo, no. Ale jsme dělali prostě podle, jako by voko. Mm-hmm. A jsme zjistili na konci měsíce, že chybí tolik hranolky a že ty hranolky děláme tolik, že tam byla nějaká díra 65 tisíc. 65 tisíc v ramborách. Jenom hranolky. Aha. A tak jsme zjistili, že OK, musíme zvyšit gramáž na ten porce, jako v našem systému. Mm-hmm. Protože nemůžeme dát míň. Nemůžete to. A v tom provozu nedá se vážit každý porce hranolky. To lidi bude čekat 3 hodiny na jídlo. Jako, co nejde. Takže museli jsme zjistit, co je nějaký systém pro toho. Ale když jako nehlídáš, takže tam 65 tisíc. Mm-hmm. A to taky není jednoduchý nastavit tyhle ty procesy, to měření, ne, ty dávky. Potřebuješ rozumět koefici na ty ingredience, jo, máš hrubý stav cibule, pak oloupáš a to váží něco jiného. Takže dáváš do receptura cibule a nepočítáš ten koefici, takže vždycky na konci měsíc bude nějaká delta. A budeš, nikdy nebudeš mít nějakou prostě přesně pohledu. A nikdy to není přesně. Jo? To znáš, to nikdy není. Ale aspoň něco blízko je důležitý. Protože v tom business ty marže jsou strašně nízký. Jo? Jako když počítáš náklady, všechno, zaměstnanci, to je největší položek, jo? A suroviny. Když nehlídáš ty suroviny nebo hlídáš odpad. No a byste teda měli už změřený nějaký standard a jo. Potom, když teda se nedodržoval ten, nebo když se dodržoval ten standard, jak mají nakládat s těma surovinama, tak se stalo co s jejich výplatou? To stane jako dvojka nebo něco každý měsíc. A to bylo přesně daný, jo? Kolik? Přesně daná nějaká tabulka do té výplaty. Jo. Jaký tam měli ještě další takovýhle podíly nebo motivační složky? Motivační byly kvůli recenzi, samozřejmě. Takže hodnocení zákazníků podle čeho? Jo, měli jsme spoustu zdrojů, Google nebo Restu, nebo v tu dobu byla nějaký jiný rezervační systém. Jako měli jsme nějaká rezervační systém, co byl super, protože ty lidi tam ocenili, když dělali rezervace a potom měli jsme svůj kontakty a pokud jsme něco posrali, rovnou kontaktovali jsme ty lidi, omluvali jsme a nabízeli jsme nějakou voucher nebo něco, jako aby jsme měli šanci opravit. Potom jsou lidi, kteří píše na Facebook nebo něco, špatná recenze, ale nestížuje tam na plac. A mně přijde trošku nefér, protože neměli jsme šanci to opravit. Jo? Neříkám, že neděláme chybu, to je jasný, jako dělá všichni. Ale ty lidi, kteří tam sedí, si Vírka zeptá, jestli všechno bylo v pořádku a dělají ano. A pak jako chodí domů a píše na Facebook, že všichni jsou idioty a neumí vařit a tohle byl studený a tohle byl špatně a to. Jako neměli jsme šanci prostě něco řešit na místě. To je trošku, ale to je ten svět, že jo, kde žijeme.
No, já už se jako týhle zpětný vazbě trošičku vyhýbám taky v těch restauracích, protože už jsem přišel na to, že lidi kolikrát o tu jako negativní zpětnou vazbu úplně jako nestojí, víš, oni si hnedka cítí jako takový ukřivděný, takže teďka spíš jako radši nic neřeknu a už se tam... Já jsem z odboru, jo, no. Když to jako mě nechutná, nebo byl nějaký problém, nebo něco, já řeknu to rovnou. Já jsem, promiň, no, to nebylo dobrý. Nebo, jo. A většinou jako nebudu jíst a uvidíš, jak bude řešit. Občas většinou, bohužel, většinou nemají zájem. Nemají. Nebo to je nějaká sevírka, který říká, okay. Dobrý. No. Jo, tak proč se mě ptáš, jo? No. Přesně, protože musím. Protože říkají, že musím. Že musím. No. Takže zajistit i to, že když prostě ten zákazník dá nějakou zpětnou vazbu, tak prostě nakládat s tím pozitivně, vzít si to, případně to napsat někam na papír, předat to vedení asi, že jo? Víš, aby se to nestratilo u té servírky. Jo. A potom ona už se cítí, jako že není ona nějak z toho obviňovaná, ale že jenom jako předá tu informaci dál člověku, který může zajistit nápravu. Takže to máme recenze, máme porcování a úspornost. A ještě něco tam bylo z tohohle, z těch pohyblivých složek? Prostě postoj, jako co přineseš do práce, přineseš nějaký nový napady nebo nová technika, máš jako chuť inovovat, nebo tyhle jsou důležitý. Jako když tohle je, co dělá ten podnik líp, no. Že já obdivuju jeden restaurátor ze Spojených států, Danny Meyer, psal úžasný knihu Setting the Table, a to je o správně pohostinnost. A když jako chodíš do jeho restaurace, to cítíš, že to není vůbec falešný, není fake, jako tam vítání a všechno, ty lidi jako jsou fakt nadšení a jako baví se. Oni mají rádi to jídlo a gastronomie a tohle a oni chtějí jako něco prostě dávat. A jako to je naše cíl. A on říká, jak to udělat, jako proč jeho podniky jsou tak úspěšný, je, říká, jako constant gentle pressure. Konstantní jemný tlak na vylepšování. Jo, že tam je vždycky něco, co můžeme vylepšovat. A to je ten japonský filosofie, jako shokunin. No, jako ty řemeslení prostě filosofie Japonci. Že každý den je nějaký prostor na vylepšování. A když vylepšujeme jenom 2% každý den, takže to je dost. Jako po roku jako už máš. Už jsi jinde. No. A takže pro nás to vytvoříme programy. Co říkáme programy? Za barem to znamená, máš program pro víno, pro kafe, pro čaj, pro koktejly, pro limonády. Jo, a každý měsíc jeden zaměstnanec je zodpovědný na limonády, nebo na víno, nebo na kafe a čaj a to. A pak oni musí, jako samozřejmě musí mít perfektní znalost naše sortiment, ale potom musí přinést něco. Dvě nový čaj, dvě nový vína. A potom musí vyškolit ty ostatní na ty vína, jo, na ty chutí a oblast a vinaři a příběh a všechno. A takhle děláš. V kuchyni máme chleby, máme dezerty, máme prostě další jako předkrmy, například někdo bude odpovědný na předkrmy. Takže příští měsíc oni musí přinést dva nový předkrmy. A to je nekonečně. To... A když to dělají dobře, tak prostě měsíčně se dělá nějaké vyhodnocení a prostě ty vidíš, jo, tohle je člověk dobrý, tak ty máš 2000 prostě za to, že jak funguješ v té své pozici prostě koktejlovýho manažera, nebo jak bych to popsal, to je prostě. Jo. Okay. A ty vyhodnocení jste dělali každý měsíc s každým zaměstnancem, nebo jak to probíhalo? To děláme nějaký review s ty manažery. Jo, máš manažer jako na plac a sedíme s šéfkuchařem nebo zastupce v kuchyně a probereme, kdo byl nejlepší nebo kdo byl nejslabší členek a tak dále. Musíš jako
musíš často prostě analyzovat a vidět, jako kde máš problémy nebo kde nemáš problémy. Ono je to hrozně těžký, veď si řekneš restaurace, ale když už to chceš, aby to fungovalo v takovémhle měřítku prostě a bylo to dobrý, tak to je hrozně práce, hrozně procesů vytvořit tu strukturu prostě, co se musí dodržovat. A na začátek byli jsme hodně punk a prostě no, naučili jsme bolestivý lekci, že prostě systémy, jako já nevím, není špatně něco počít z korporátu. Jo, jako v procesy, systémy, tyhle věci, protože to sníží ten stres. Čím víc seš organizovaný, čím líp jako funguješ. A pak to uvolní ten čas najít lepší dodavatele, najít nový inovace nebo nějakou nový receptury nebo vymyšlet něco nového. Ale když jako furt děláš nic, než řešit problémy a zaměstnance nebo nějaký to, takže nikdy nedostaneš někam. Jako budeš furt na jednom místě a to bude furt na kolečkách a to je prostě, nevím, to je peklo. To je peklo. Ty jsi tady zmínil tu jednu knihu, kde se říká ten Constant Gentle Pressure. Jak se jmenuje ta kniha? Jak se jmenuje ten autor? Danny Meyer. Danny? Meyer. A doporučuju pro lidi. M-A-Y-E-R. M-A-Y-E-R. Danny Meyer. Jo. Ten název toho titulu? Setting the Table. Setting the Table. Takže to bys doporučil každému restauratorovi? Ne, každému restauratorovi určitě, ale i prostě lidi z jiného odboru. Tam ten style management, myslím, jako hodně funguje dobře. No. Je to o managementu, i restaurace je o managementu. No, ono je to těžký, ten management je hodně těžký. Je. A hlavně spoustu podnikatele, jako já na začátek, mají strašně problém vydávat ten kontrol. Nebo ukolovat správně, delegovat. Já udělám všechno sám, protože to nebude udělání správně. Ale když všechno záleží na tebe, to není úspěch. Nejseš v jako úspěšný situace, protože na ten den, že nejseš, tak všechno jede do háju. To není jako úspěch. Úspěch je, na ten den nejseš, všechno funguje dobře. Funguje a je to i přesně, jak máš představu. Takhle je jako úspěch. No. Autorita je z schopnosti. Jako musíš vidět, musíš být ochotný dělat všechno, co ty ostatní dělají, jak dělají, nebo líp. A nikdy nemůžeš jako prostě distancovat nebo od tyhle ty pozici. Jako já nemám problém umýt nádoby. Pokud jako nebo debrásovat stůl, nebo když vidím, že je to potřeba a musí být udělaný, to udělám. Že jsem šéfkuchař nebo majitel nebo něco. To ne, to je prostě práce. To musí být udělaný a všechno funguje líp. Ale nesmíš do toho furt vstupovat sám, musíš na to napsat ten proces, ten manuál, třeba na to mytí toho nádobí. Jasný. Prostě kdy, jak, přesně kroky, aby když tam přijde někdo, kdo to neumí, nebude vylepšovat nic, aby přesně postupoval těma krokama, který ty děláš. A ty, když tam jdeš jednou za měsíc, tak vlastně si to projdeš a ty zkontroluješ, jestli to v pohodě a vidíš i ty nápady, které běžný zaměstnanci ti nepřinesou. Vylepšení. A když má nějaký, někdo má nějaký keci, nebo to nejde. No to jde. To jde. To jde, protože byl jsem tady minulý týden a jsem dělal úplně stejný práce a to jde. Tak. Jo. Ale myslím, že je to strašně důležitý. A Richard Branson o tom mluví furt, jako, že to bylo velký prostě vzor pro něj. Aby nikdy jako cítíme, že jsme vejš a že nebo zapomínáme, jak to bylo jako na začátek. A myslím, že je to
důležitý věc. No. Richard Branson je dobrý, no. Jak je. Rozjížděl to na nahrávací studio, veď, a pak vlastně aerolinky, vlaky, on šel do oboru, který byly prostě státem úplně zablokovaný. Jo. Ale jejich jako příběh je strašně zajímavý. Jak začal s hudbou a prodat rekordy a tak. To jsou desky, no. To je zajímavý člověk. Má rád ženský. No, má. Ty letušky. Virgin Atlantic. OK, Danny Mayer, Richard Branson. Máš tam ještě něco? Takový must read? Ne, jakože to říkáš někomu prostě, kdo fakt chce něco takhle rozjet svýho, chce dělat něco dobře, co ještě by měl? Tyhle dva prostě. No, já moc nečtu jako o podnikání nebo o biznis. Já čtu hodně, ale spíš čtu historii nebo... S těma procesama, s tím nastavováním těchhle z těch věcí, to ti někdo pomohl, poradil nebo z toho koukal v nějaký jiný restauraci na Brigádě? Ne, jsme zvládli jsme. Přirozeně sami. Prostě. No. Mm-hmm. I tím zájmem o to gastro, tak z toho koukali. Kde jsi se naučil vařit, protože nejseš vystudovaný kuchař? Můj nevlastní tatínek. Mm-hmm. On byl doktor a profesor medicína v Columbia University v New Yorku. A on byl skvělý kuchař. Mm-hmm. A moje maminka nesnáší vařit. Mm-hmm. Fakt nesnáší. Je to hodně stresující pro něj. A když potkal nevlastní tatínek, jsme žili sami. A jako večeře byl jako salát, nějaký mazaný chleba a tak konec. No. A on strašný, jako vaření byl pro něj relax a hodně obdivoval jsem, ne tolik na začátek, ale pak potom obdivoval jsem hodně i ten postup. Jako přišel z práce, sundal kabát a pustil nějaký Thelonious Monk a nějaký bebop a prostě vařil. Dal si skleničku vína a měl svůj prostě relax. A od tu dobu to dělám sám. Je stejný. Že jak voní jako smažení cibule s česnekem, nikdy jako pro mě vždycky mám ty vzpomínky, nevím. A doma vařím. Jako nemám problém, já vařím celý den a jdu domů a vařím pro děti nebo vařím pro manželku. Je to passion. Jako, jo, to je prostě, nemám problém s tím udělat. Ale když bylo mě 8, začal jsem učit svůj, jako jeho receptury, protože on měl výborní knihy od Pierre Franey. On byl novinář v New York Times. A on měl svůj prostě články každý týden. Měl 30 minute gourmet. Tak to bylo jídlo, co jako zvládneš za půl hodiny. A tyhle byl jeho repertoár. Jako prostě dělal ty rychlé minutkové věci a hodně jako středomorský, ale tam byl fakt jako dobře dochucený, rychlý, čerstvý to. A na čas, protože měli jsme pravidly doma, že co kdo vařil, nemusí dělat na doby. Tak říkal jsem, OK, já jdu na to, uvařím. A pak takhle naučil jsem. No. A pak zjistil jsem, že mám nějaký přírodní talent na to. A když byl mě teenager a potřeboval jsem nějaký práce, vždycky mohl jsem jako do restaurace a oni to jako viděli, že už mám nějaký základy a vždycky nastupoval jsem jako do nějakou grilák nebo co a byl to prostě, nevím, přírodní, jako měl jsem talent. Přirozený proces. Bavilo tě to. Takže jsi splnil ten svůj sen asi, co?
Ještě ne, ještě máme víc. Já osobní jako kuchař mám sovětský prostě motivace. Já chci vařit nejlepší suroviny. Nemám k dispozici tady nejlepší suroviny. Nejsem. A musím to pěstovat. A když jsou, tak to je z nějakého obchodu něco jako wine food, prostě velmi drahý, veď? No, jo, a přišli z Itálie. Z Itálie, no, jako, no. A proč nemáme zono biologico jako v Itálii? Tady. Proč nemůžeme? Ale nemáme vůbec, jako lidi ve vládě nemá vůbec vize, nebo prostě no to žijeme v normálně oligarchii nebo kleptokracii a tak nezajímá na to. Takže jak máš plánu tohle to změnit? Co? Začali jsme teďka jako v tom kafe Papírna, kde vaříme teďka Vertura. V Plzni. V Plzni jsme vzali, v tom je to industriální areál, a jsme vzali kousek a jsme stavili foliovník a záhonky a začínáme tam něco dělat. A teďka jeden známý daroval 3 hektary. Že můžeme založit tu mikrofarmu. A první fáze je 1 hektar a uděláme prostě pilotní projekt. A máme spolupráce s farmařská škola, skupina tady v Čechách, které jsou biofarmaři, které soustředí na ten takový market gardening. A naše cíl, teďka vytvoříme celý business plán na to, kolik budeme potřebovat, aby jsme dělali první fáze spíš jako 60% zelenina, co potřebuje tu restaurace, že pěstujeme. A samozřejmě ten cíl jako po 5 let by bylo spíš jako 90% nebo 100. To by bylo skvělý. Ta restaurace v té Plzni už vám funguje? Jo, jo, jsme vydělává. Otevřený, jako, no, jsme spíše jako na černý číslo, ale jsme úplně na začátek. A jsme vegetariánský, veganský. A všichni říkali, jo, seš blázen, nikdo nebude tam chodit, vegetariánský a to. Teď se tě zeptám, máš nějaký jako konkrétní cíl, třeba já nevím, že si představuješ, že za rok, za 2, za 5 let prostě budeš v nějakém stádiu, nějak to bude vypadat? Už jako máš tu představu v hlavě? Jo, jako já si cíl, jako příští měsíc bude mi 50. Jo, to už nevypadáš rozhodně, abych ti řekl, tak 40 maximálně, no, jako fakt. Ale to už jako musím myslet na tu budoucnost, no. A můj cíl by bylo mít nějaký mikrofarmu, ubytování a restaurace, kam děláme spíš jako casual fine dining, ale jídlo úplně na úžasný úroveň a vegetariánský, ale vytvoříme nějaký prostě oáze, no, kam ty lidi může. Kam pojedou i z Brna do té Plzně. No. Prostě. Ale jako kam oni přijde a vypne se telefon a prostě užijí se jako nějakou mír a jako může prostě nabít jako svůj baterii. To je super. Já ti držím palce v tomhle tom, ty to tam určitě dotáhneš a jsem zvědavý na to, co jako dalšího vytvoříš, protože už se vytvořil spoustu jako zajímavých, pěkných věcí a jako zlepšuješ věci, víš? Děkuju. Ve společnosti, v gastro, v komunitě, jako fakt obdivuhodný tohle. Používáš techniky třeba jako vizualizace, meditace, afirmace? Takovýto věci? Jo. Co děláš? Jo. Meditace dělám docela často. Spojím to s osvědčení občas, jako s plavání například, je můj prostě meditace. Dělám Wim Hof, dělám studená sprcha, dýchání, cvičím jogu. Jak často cvičíš jogu, jak často medituješ? Medituju
Na dobrý týdně spíš jako pětkrát, na špatně týdně tři, dva. Teďka poslední dva měsíce rozjeli jsme tady ten projekt a co jsem cítil špatně, no, to bylo kolem jako, já beru OK, 10 minut na meditace. Každý je dobrý, to není, ale a hlavně, že to je stejný jako s jogou. Spoustu lidí nastaví takovej nerealistický prostě cíl, že já budu cvičit jogu hodinu a půl dneska. Jo. Tak když nemáš hodinu a půl a máš 20 minut, dělej 20 minut. A to je stejný s tu meditace. Já naučil jsem meditovat jako na vlak nebo na autobus nebo jít do tu vnitřní prostor a být tam. A takže pokud nemám moc času na ten den, já cvičím a na trénink dělám jako tu kruháč, jako tu crossfit nebo něco. A já dám telefon na Do Not Disturb, pustím nějaký death metal nebo metal, nevím proč, ale to je moje jako na cvičení. A beru hodinu a půl pro sebe. To je moje. To je moje hodinu a půl. A jak nereaguju na vzkazy, nekoukám do telefonu, prostě pustím tu hudbu a hulím cannabis před toho a jedu. A tohle je jako moje prostě meditace. A co se týče afirmace, určitě. A to je jako, jsem naučil, že na začátek meditace posíláš lásku do vesmíru. Možná nazveš pár lidí, který jako posíláš tu lásku a posíláš lásku na každé trpení bytosti na svět. A potom můžeš začít na tvoje cíly nebo co přeješ nebo a tohle je strašně důležitý pro mě ten proces, jako že otevříš takhle a potom můžeš přijímat. Vizualizuješ si ty cíle? Jo. Děláš tak, že si představuješ třeba, jak ta farma už existuje a tak? Jo, moje problém je většinou jako tu vizualizace je negativní. Že vidíš ty jako neúspěch, nebo jak vidíš průser, že tohle nebude fungovat. A musím furt trénovat, aby nešel jsem na tu stranu. A jako, protože je to tak jednoduchý vymyšlet, jak to bude, když je to úspěšný a dobrý. A všechno fungovalo a všechno je dobrý. A jak to? A tu negativita, bohužel, jako mám to od maličku. A to je něco, jako co bojuju furt na to. Že, ale to je, proč meditace je strašný důležitý. Že to uvědomíš. Jako, když naučíš jako sledovat svoje myšlenky jako film a nereagovat emocionálně na každý myšlenku, tak začínáš uvědomit, že počkej, proč myslím takhle negativní furt? Nebo odkud jsou tyhle ty myšlenky? A proč nemůžu to změnit jako na pozitivní věc? Já měl jsem tu trpěl jsem z deprese skoro celý život, fetoval jsem na perník, na heroin a pak různý prostě tyhle ty látky. A
vím, že je to strašně těžký, když seš v deprese vidět něco jiného, nebo vidět ten jako světlo na konci tunelu, jak to říkáme. A seš jako prostě obkloupen tu černí látku nebo prostě mraky. A díky pro mě jako díky fitness, no, díky pohyb, díky jogu, díky crossfit a tyhle věci, jako to je jak lečím to. Ale vím, že mám ten potenciál a vím, že jako je to pro mě jednoduchý, když jsem přepracovaný, nespím dobře, nejím dobře, je to hodně jednoduchý pro mě jako jít zpátky do ty černý mraky. No. Takže je to nějakou prostě říkáme maintenance, no, že jako tu osobní prostě maintenance. To je ale už jsi si nějakým tím osobním rozvojem, uvědoměním prošel, koukám. Jo, jo. No a já mám úžasnou manželku, úžasné děti, ale moje manželka je jako největší podpora. No. Ona je prostě bez ní nic nedělám. No, tak všichni musí projít občas ta těžká doba a to dokáže. Jo, bohužel, jako, ale taky bohu dík. No, to dokáže, jako, co jsme ochotní prostě vydržet. Nebo, a spoustu lidí bohužel jako, nepřežije to. No, ale já jo. Skote, ty toho máš ještě hrozně moc co říct, já bych si s tebou povídal o spoustě témat. Ale řekni mi, kde tě můžou lidi najít, kde můžou jako sledovat to, kam jdeš, co sdílí za myšlenky, na jakých platformách. Ach, já jsem strašně na ty sociální síti. Protože to mi přijde strašně egoisty a hlavně jako všichni kolegyně a ty partneři jsou jako ty vole, musíš mít svůj Insta, jako, tady nechci strávit čas na telefonu a na tohle mě nebaví, ale papírnapezen.cz je co děláme tečka. Vytvoříme Verdura.cz, jako ještě není to živý, ale to bude asi do konce říjnu, to bude živý. A no a pak sociální sítě jsou no, Verdura na Insta a tu papírnou, no, to je papír na Pilsen Insta. LinkedIn, no LinkedIn mám jako profesionální, to používám jako na profí, ale... Takže případně tam tě může někdo najít, jo, nakontaktovat na LinkedInu, jo? Na LinkedIn určitě. A jak tam seš? Scott Van Wagenen, no, dobře. Jsem jední. No, jako LinkedIn, jo, používám. Jde o to, když tě bude chtít někdo kontaktovat, třeba, že by chtěl pomoct nějakým konceptem, nebo se mu zalíbí ten projekt, který teďka děláš nějakým způsobem, by se chtěl prosím. Kontaktovat. Prosím, potřebujeme nejvíc pomoc. Takže ale kdo kohokoliv zaujme ten tvůj příběh a prostě nějakým způsobem by chtěl pomoct v tomhle projektu nebo tě sledovat, co děláš, tak prostě přes LinkedIn a ať neváhej tě lidé kontaktovat. Jo. Super. Skote, děkuju moc, bylo to super. Jo, děkuju. Díky. Ale, měj se. Líbilo se ti to? Tak se přihlaš k odběru, ať ti neutečou další epizody. A samozřejmě to můžeš sledovat i na Instagramu a TikToku. Jelikož tohle je strašně dobrý podcast, tak bych teďka ukončil všechno, co děláš. Otevřel bych si ten Instagram, napsal bych tam Patrik Burian a dal bych hnedka follow.